Takže čau lidi, moje jméno je Jan Sturnino a já vás vítám u dalšího dílu ze hry. Nebo u prvního dílu ze hry Train Sim 4. No a dneska se projedeme po projížďce kolem Bodamského jezera. Bude to na 2 díly, předpokládám, že se vám to bude líbit. Každopádně, my dneska pojedeme tady po té trati kolem Bodamského jezera, což je v Německu. No a potom někde před tou první zastávkou bude hranice mezi Německem a Rakouskem, ale to vidíte v dnešním dílu. No a příště dorazíme do Lustenau, což je na hranici se Švýcarskem. Každopádně prvně tady musíme všechno nahodit. Můžeme taky ještě otevřít dveře. No, řekl jsem si, že to bude na 2 díly, protože se mi nechce dělat nějaký dlouhý 35-minutový díl, což mi přišel jako nesmysl. Takže jsem se rozhodl, že to prostě uděláme takhle a bude to vyřešený. V příštím dílu teda dorazíme do Lustenau. A dneska dojedeme někam kousek za Bregenz, uvidíme. No nic, my ale pomalu, ale jistě můžeme vyrážet s tím, že teda Bregenz to je 6,5 km, ale ta vzdálenost se bude zvyšovat, takže to se nebojte. Tak. Každopádně jedeme za nějakým vlakem, takže nám tam zatím ještě hodili stůj. Každopádně tady v Train Sim Worldu samozřejmě už taky pár hodin tady mám nahraných, ale ještě to se mnou není úplně až tak dokonalý. Takže předpokládám, že dneska se do toho dostaneme. Tak, koukám, že tam stále máme stůj, takže musíme ještě brzdit, no doufám, že nám to ustaví. No, tak bereme takhle. Jo, ale už nám to rozjde, paráda. No a my můžeme tedy vyrážet. Každopádně jedeme za tím předchozím vlakem, co tady před náma odjel, ale to vám zatím asi jako může vám to dojít, protože vy jste ten vlak neviděli v momentě, kdy já jsem to zapínal, tak už zrovna odjížděl. Tak, pojedeme, já nevím, zatím takových 36, no, a nemůžeme 40, to taky není špatný nápad. Tak kolem tak těch 40 pojedeme, každopádně dneska očekáváte, já se omlouvám, že tady, ale ono by to bylo moc osvětlený, no, necháme to tak, protože jako, já vím, že tady vidíte ty závěsy, ale to vás asi jako úplně trápit nemusí. Každopádně koukám, že tam stále ještě máme stůj, takže si to přibrzdíme, no, dobrý, už tam skočilo volno, paráda. Tak, no a tady stále máme zatím jenom 50, tady koukám, že jsou ještě nějaký mechaniky. Páně, nevěděl jsem, jak to mám natočit, aby tam to okno nebylo vidět, ale to asi nemusíte nějak řešit, hlavní je tady ta hra přece, ne? Tak, no a samozřejmě v dnešním dílu si budeme hlídat i rychlosti, ty vyšší budou až v tom dalším, tam se projede, myslím, dokonce 130. Každopádně dneska očekávíte takový spíš trošku pokrokovější rychlosti, tady máme 90, no a potom tam někde bude i 100, tak pořádně zabereme, když samozřejmě s tím rozjížděním musíme taky sledovat návěstidla, protože, jak jsem říkal, jedeme za tím předchozím vlakem. Znamená, že nám tam asi budou skákat ještě stůj, co znamená, že teď si to ověříme. Ano, je tam výstraha. Ne, je tam volno, paráda. Bychom měli. Tak. A teď teda 90, no a potom tam někde bude i 100. No, 91 je v pohodě, tak tady máme 100 dokonce i. Bylo tam na zemi, ale ta nebyla přehlená. Tak, pořádně ještě zaberem na tu 100. Když jako jak jsem říkal, musíme sledovat návěstidla. Protože myslím si, že on ten vlak cel před námi, tak myslím si, že musí na rozdíl od nás všude zastavovat. Protože kdyby nezastavoval, tak by už nám stavili, dokonce možná i v Bregenzu volno. Tak můžeme zavoukat, i když samozřejmě byla tam výstraha, takže bych to jako povolil.
Tak. Za chvilku, když tak bych zase zabral na tu stovičku, až by nám to tam postavili. Tož co, vidíme to někde to další návěstidlo, tam teda nevidím. No jo, je tam výstraha. Ne, je tam volno. Paráda. Tak to bychom měli. Na předvěstí máme volno. Tak, hezky budeme držet tu stovečku, ale nebojte se. Projedeme se, no možná i trošku vyšší rychlosti dneska, i když to asi úplně neočekávíte. Dneska možná uděláme 120, ale nebojte se, příště se projedeme i 130, 140 nebo kolik tam je. Tak. A na návěstí tam máme volno. Paráda, koukám, že už i dále skočilo volno. A my stále valíme stovečkou. No a jak jsem říkal, dneska dojedeme kousek za Bregenz, aby to potom vyšlo na ten další díl. Tak, zelená vlna. I když to tady asi nebudete očekávat dlouho, protože jak jsem říkal, jedeme za tím předchozím vlakem, musíme kontrolovat ty návěstidla. Takže tady někde se pomalu jistě blížíme k vypínačce, pokud si to dobře pamatuju, protože já jsem si to tady prožil asi 2x nebo 3x. Tak, tady bude vypínačka. Musíme teda zhodit. Výkon. Tak, a tady kousek za tím návěstidlem je ta vypínačka. Tak, fajn, jeli jsme na výstrahu, toho jste si asi mohli všimnout. Tak, tady už bylo zase zapněté. Tak to asi můžeme zapnout. Ale koukám, že tam je stůj na tom další návěstidle. Tak to je, myslím, je to z opačné strany a můžeme se taky jednou podívat na vlak. Protože když jsme se nepodívali, tak. Každopádně tady nevím, jak to mají Němci. U nás byste samozřejmě nemohli zastavit u peronu. Ale nevím, jak to tady mají Němci. Ale samozřejmě u nás byste neměli zastavit u peronu. No, mohl bych mrzit asi trošku víc, protože to návěstidlo je blízko. Jsem dojížděl docela rychle. Tož co, rožnou nám to a schválně to ještě povolím, protože jsme ještě daleko. Bych jako zel až nikněmu. No, vidíte. Rožnou nám to, paráda, takže fry. A můžeme tam nasypat plný kotel. Tak vidíte se na to, jak se nám to snadno rozjede. Tak a můžeme se do toho opřít. Tak, máme tady stále stoječku. A hodíme to do výběhu, možná skoro. 99, pořád pohodička. Tak, teď tam máme stoječku. No a tady, když byste se podívali tady doprava, tak tady právě, jestli to můžu udělat i nahoru, tak tady právě je to jezero Vodamské. Tak. 102, dobře, no dobře, jak to hodíme do výběhu, i když... Jako když jedete 101, 102, tak je to pořád ještě v klidu. Tak, a můžeme jet dále, ale bojím se, že nás tady se bude čekat nějaké omezení. Už to asi ne. Tak, výstraha je už zás. Tak, můžeme to možná předuzdit trošku víc, protože přece no, to návěstidlo už není zase tak daleko. A rozdělám to. Tak, ještě můžeme zabrat na tu stovečku, když to asi nebude nutný. I když tam dám plný kotel, tak, nebo když se tam nebude dát, tak tu stovku ještě jsem schopný udělat. Sledujte. Tak, a máme tam hezky 100. Když to necháme jet tak. Když to necháme jet takhle, tak je to úplně v pohodě. Každopádně jsme tam měli výstrahu. No a tady někde kousek za tím peronem bychom mohli začít brzdit. No, což by bylo někde teď. Že by mohlo jako asi trošku víc, protože jedeme docela rychle.
Jsme na zlaví, každopádně, i když, ale jo, to by tak zhruba mohlo sedět, že ta hranice byla zhruba tam, jak byla ta vypínačka, to by tak zhruba mohlo sedět. Tak, každopádně teď už bych to možná mohl připozdit trošku víc, protože chci zastavit zhruba někde tam, kde je ten podchod. Tak, abychom to k němu neměli zbytečně daleko, nebo lidi. I když koukám, že tady nikdo není pregencu, tak proč tady zastavujeme, když tady nikdo není, to si taky možná někteří z vás můžete říkat. Tak, zájem tady nějak tomu človíčkovi, co tady je, nebo prostě to nějak, abychom byli u toho podchodu. Tak takhle nějak už by to mohlo zřejmě stačit. Přibrzdíme, otevřeme dveře, no a vzhledem k tomu, že máme čas, tak si to vystřihneme a pojedeme dál. Takže za pár vteřin nám doběží ten čas nástupu, no a my budeme moc vyrážet. Každopádně zavřeme dveře, když už nám to doběhlo. Dobře se zavřou, ano, zavřou se. Povolíme brzdu, no a můžeme vyrážet. No a dovedeme teda ještě kousek za Woltfurt. Ať neřeknete, že je to krátký. Tak to krátký nebude, dojedeme ještě kousek za Woltfurt. Tak, no a tady teď už se dostáváme do fáze, kde ty rychlosti už očekávám, že budou docela vysoký, když samozřejmě musíme myslet stále na to, že jedeme za tím předchozím vlakem. A za ním pojedeme celou dobu až do Woltfurtu. Tak, no teď už to budeme protahovat a pořádně se do toho opřem. Na plný kotel. Tak, máme tady 110 zatím, ale nebojte se, tady bude i 120. Tady, což je právě tady, myslím, že to bude to úplně na těch, no to nebudeme řešit. Každopádně teď můžeme zabrat na 120, no ale to jsem tady úplně nechtěl vidět, to jsme se moc teda nepravili, zase výstraha. Nic, to nebudeme řešit. Musíme to nabržďovat. No a teda, dojedeme teda asi k tomu stůj, no a tam to někde zavalíme. Ten zbytek na Austenau si nechám příště. Každopádně tady už předpokládám, tady v té části budeme dost stoupat, protože tady jako upřímně, tady to není takový, že bychom furt klesali, protože jsme přece jenom v Rakousku, jede se směr Alpy, takže tady jako úplně neočekávám, že bychom furt valili slušnou rychlostí, ale si říkat, jo, to klesá, takže tady může, že tady to bude slušný fičák, ale tady prostě ne. Tak, rozjedeme to na těch 120 a hodíme do výběhu, protože to návěsilo je tady fakt kousek za tou stávkou. Tak, to jo, no. No, to je tam kousek před tím mostkem, to návěsilo. Jo, to je tam před tím mostkem. No a tady to dneska zabalíme. U toho návěsila, takže. Vedem teda až k němu, ať neřeknete, že jsme teda, no takhle nějak zastavíme. Nám to můžou rožnout. No a tímhle je první díl epizody dojetej. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete dát like. Pokud nemáte odběr, tak samozřejmě dejte odběr. No a uvidíme se u dalšího videa. Takže pro dnešek čau.